Zdravím všechny, tady Tom Play, vítejte u dalšího videa. Dneska jsme zpátky u jak vycvičit draka part 4. A jestli si nepamatuje, tak v minulém partu jsme, nebo v minulém díle, jsme ochočili denního pěsa z pevnosti. A nebojte se, dneska ho dostanem, ale na to si budete muset počkat na druhou část videa, protože to má v plánu si dát noční oběse a na něm lítat. Takže jo. Pro dnešek si ochočíme zipáka a kdybych na to náhodou zapomněl, anebo z nějakého důvodu jsme ho nemohli najít, abychom ho měli na druhou část videa, to další video se na něm rozhodně proletíme. Takže to vám slibuju, uvidíme hodně akce z denního pěsa a nočního taky. Ale to bude až na konci. Ale nejprve si ochočíme zipáka, který je v této propadlině z prvního dílu. Tam, kde se poprvé škyťák a bezubka s přátelé. Takže jo, to je super. Teďka je už je tu jenom zipák. Takže doběhnout k němu, skočit se. Vy se musíte skočit, aby se ten drak vám přiblížil. Nakrmit. To by stačí jenom jedna ryba. OK, nenáročný zipák, to mám rád. Whoops. Kamo, nemusíš tady duplikovat scény z prvního filmu. OK, je v pohodě. Tak, a máme ho. Pojďme se na ně podívat. Takže sestoupit, sedni. A jak vypadáš? No, vypadá dobře. Zipák vypadá dobře. Můj zipák je můj druhý nejoblíbenější drak, samozřejmě hned po Bezubkovi. Tak jsem, jo, taky asi podle tohohle můžete vidět, že jsem fanoušek téhle značky. A první část dílu bude na sepamole se sevnitř střech. Ale, jak jsem říkal, první část tady toho budeme na zipákovi, tady toho dílu. A pak budeme na nočním, teda na denním běsovi. Každopádně, jak jsem pokračoval. Jsem fanoušek tyhle značky, jenom, no, všeho až na ten nejnovější seriál Dragons of Nine Realms, ale já to nepovažuji jako část ze značky, i když to prakticky je, protože come on, není tam škyťák a je to naprosto úděsný. A navíc ani ta kvalita není dobrá. Ale když se Dreambox do toho pustí, tak to vážně umí, to ukázali i Bad Guys a teďka nově Puss in Boots The Last Wish, kocor v botách, poslední přání. A zlouni, česky. Což byly hodně dobrý filmy, nebo jsou hodně dobrý filmy, jako ne jak vycvičit draka jedna dobrý, ale pořád opravdu hodně dobrý. Takže jo, na rozdíl od Disney, který teďka vydrábí takový odpad. No jo. No prostě starý Disney bylo dobrý, nový už ne. Ale já si teďka dám takhle elitru, abych hned pak po tom, co se, no, dropnem, prostě skočíme takhle z nebes, tak se mohl vletět do velký síně. Protože si dáme nějaký raid lodí s zipákem, protože, já nevím, přijde mi to s ním taková největší zábava. Tak, wow. Whoops. Tak, takhle asi škyťák plně nelítal ze svojí elitrou. Jejda. No, nevadí. Nebo on neměl elitru, elitra jsou krovky v českém překladu, no. Se svým wingsuitem. Tak. Takže, tak. Můžeme letět. My poletíme k lodi, dáme si nějaký raid, fishlex, OK. To je část o jeho questu. Splníme nějaký ten quest taky dneska. Nebo aspoň mám v plánu splnit škyťákův quest, objevit všechny ostrovy. A dneska je jenom objevíme, ale v dalších dílech je i prozkoumáme podrobně a vytrénujeme samozřejmě všechny zbylý draky. Co? Tak tohle jsem si nikdy nevšiml, že můžu chodit v těchto těch... To je divný. Jsem si nikdy nevšiml, že můžu chodit v těchto těch slebech, ale... Můžu na nich chodit, jako je to normální blok. Ale můžu chodit v nich. No to je jedno. Vydáme se k tamté pevnosti, protože to přesně vím, kudy jít i bez mapy, takže hej. Jo, mimochodem, mám novou kápi, jestli jste si všimli, předtím jsem se i na chvilku sundal elitru. Nevím, či ukázku, mám takovou creeperovou. Takže jo. Ale hej,
Teďka musíme prostě letět chvilku nad mořem. To je asi jediná část mapy, která není úplně mega zábavná, ale jinak jako jo, hodně dobrá mapa, doporučuji rozhodně. Jenom si přeju, aby to bylo voice acting a pár dalších věcí, ale pořád dobrá mapa, je solidní, doporučuji. A mega doporučuji filmy. Jednička, perfektní. Dvojka, jo, jako skoro perfektní, jako hodně, hodně dobrá. Trojka, pro hodně lidí nejméně oblíbená, ale já si myslím, že pro hromadu lidí, který já znám, tak byla nejméně oblíbená kvůli tomu, že to byl konec. To i pro mě, myslím si, že je to úplně fenomenální film, ale je to konec, tak asi podvědomě preferujem ty, kteří to spíš začali nebo pokračovali, bez toho, aby byl konec někde jako v obzoru, takže jo. Ale pořád všechny fenomenální filmy a taky seriály, na kterých je tady ta reference. Tahle loď je ze seriálu, jak vyzvěděli draky, Závod na hřeben, pak byly ještě Obránci a Jezdci na blbu. Vím, že to Závod na hřeben je na Netflixu a zbytek, ale můžete si to stáhnout na Ulož to a celou tu sérii taky. Ale teďka, jak můžete vidět, já rád lítám kolem té lodi, dělám nálety a prostě to pak zandám dohromadu plynu, který pak odpálím. Jakož to Německo z první světové války s plynem. Pořád se k ní vrací. No, prostě. Zandám tam rád hromadu plynu, který pak odpálím. Není to chemická zbraň. Ok, takže tahle strana je trochu těžší na ty nálety. A tohle je poprvé po dlouhý době, co tohle dělám, takže jo. Dřív mi to šlo mnohem líp, ale jakmile se to zase rozehraju, tak si myslím, že to bude dobrý. Ha, netrefil mě. Takže hej, to bylo super. A teďka to zanechat nad nima déšť plynu. Au, exploduje moc brzo. Wow, kamoc to bylo. Au, my padáme, protože jsme přistáli na přídi. Ale už ne, už letíme. Plyn. Kam exploduje vám celý bok lodi. Gratuluji. Jak to celý explodovalo právě teďka. No a teďka zbyly dvě. Jeden vystřelovač sítí, jedna balista. A pokud si říkáte, co je mezi nimi, jaký je rozdíl, no tak jsem to vysvětloval v jiných videích. Znova to už vysvětlovat nechci. Boom. Whoops. Ne. To bylo kombo. Ale vy mě nedostanete. Wow, netrefil, za to já jsem trefil přímo do černýho. Teďka jsem trefil přímo do černýho. Yep. Taky jsem ještě předtím neukázal, kde jsou všude truhly s železem, pokud vás to zajímá. A taky si na nabrnění, protože jsem dostala docela nakládačku, takže dolů. A první železo je tady, jenom dvě. Omlouvám se. Nejvíc železa je v kabině s drakem. Nadraz Maťáka už máme. No, druhé nejvíc železa je v kabině s drakem. A třetí nejvíc železa, největší počet železa je tady. Nebo taky dvě, ale je tady za hlavní kabinou. Pokud by vás to zajímalo, tak jako můžete a whoops, to se máčknu moc pozdě. No, nevadí. A já mám vlastně ještě ten zlatý token, no. Tak ten tam mohlo hned navrátit, já jsem ho v posledním díle nenavrátil, protože jsem tu pevnost failnul a tak jsem se... No a umřel jsem pak, takže jsem byl na blbu a šel jsem do velký síně pro jednu věc a lidi s velkám to i hned bral, jakože to mám splněný. Je. No já je vykradl, takže on chtěl asi toto, ale hej. Já to nepovažoval splnění, dokud všechny nezavraždím. Anyway. Můžem se vrnout, můžem běžet. A v tom díle jsme taky osvobodili v minulém díle denního běsa, jak už jsem říkal. Takže vrhneme se tady sem na mapu. Nebo ne na mapu, ale odezdat tokeny. Takže, kde pak je, Ťafana Rafana, Snoplivec,
tam už to je. Valka. A Kliděs Valkan. Nebo v českým překladu je to Kliděs Valkan. Věřím, že všichni, co to jsou, viděli filmy. A pokud ne, tak rozhodně doporučuji, ale teďka se vrátím ke svým drakovi. A myslím si, že už jako je, by mi mohl být čas na čas s Denním Běsem pro tenhle díl, takže bum, na seno. A jdem nahoru za ním, do jeho stáje. A ne, tady není, tady je ta střílna. Tady by měl být? Možná tuším, kde by mohl mít, ale to by se neměl vrátit, to by se nemohl vrátit do stájí, aby tam byl. A já si myslím, že to psal, že se vrátil do stájí. No, pokud ho prostě teďka nenajdem, tak to bude v dalším díle. Tak to prostě bude v dalším díle bude Denní Běs. A budem prozkoumávat se Zipákem. Bude to celý díl pro Zipáka a pak celý díl pro Denního Běsa. Jo, to si myslím, že je v pohodě. Tady byl naposledy. Omlouvám se. Tady byl naposledy. Takže je tady další Zipák. Jo. No, tak je čas odletět a prozkoumat všechny ostrovy. But lies beneath the sands. Počkat, ale tady není písek. No, to je jedno. Prostě je čas prozkoumat ostrovy a to je ta věc. Takže já vletím ještě sem a ještě jednou se podívám, jako jestli není tam někde zahrabaná v té stáji nebo co. Ne. To je kodex pro bezubku. Ne, není tu. No tak odlítáme. Jako, vážně tu není. Tak odlítáme, no. Tak letíme prozkoumávat ostrovy. Jo. Není to tak dramatický, ale nacházet ostrovy. Prozkoumávat ostrovy budem v dalším dílu. A taky ničit nějakou tu loď s Denním Běsem, aby jsme viděli, jaký to je. Ok, přestav. A taky v jednom dílu přemýšlím, že pozvu Lukáše a dám mu jeho vlastního draka, budeme mít stejnýho. A nebo tak prostě. Aby jsme mohli si zahrát tu menší minihru, která je tady pro několik lidí. A to je takový ten sport, jak byl ukázaný ve dvojce, takže jo. A teďka stačí letět dopředu. Škoda, že to nejsou palice a pařáty, ale hej. To nevadí. Můj oblíbený ostrov Vanaheim. Ale jsem to řekl na stejno, jak se to objevilo. Nebo spíš oblíbený jako vypadající ostrov. Protože tady uvidíme velmi cool část. Škoda, že tu nejsou ty dračí sochy, nebo spíš dračí opránci. Vidíte toto? Toto je ta kamenná lebka alfa draka, který tady umřel, ale většího než ten, který byl ve dvojce. To jeho kostra je tady skrz celý ostrov. A tohle je taky v loru ostrov, kde draci chodí dožít svůj život. A teďka letíme do další ostrov. Okay, tak to letíme správně. A nevím, jestli na ten ostrov, na který chci. No, radši to budu dělat s mapou, protože tohle rozhodně není ten ostrov, který chci. Takže jo. Takže letíme teďka rovně. A uprostřed by měl být jeden ostrov dračí hřeben a pak by měl být Valkas Island, nebo tak nějak se jmenuje, nevím, jak se jmenuje. No, nebudu spoilerovat, jak vypadá, ale myslím si, že hromada z vás asi ví. Ale, nebo jako tuší, pokud jste viděli dvojku. A dračí hřeben, Dragon's Edge.
A je to dračí hřeben bez dračího hřebena. Ale aspoň je tu Heather, což je jeden charakter z toho seriálu, takže hej. No jo. No aspoň budova sedí do toho. Ale chybí tu ta základna. Ale to mi nevadí. Tak a letíme dál. Tady je karván, ale to mě úplně moc nezajímá. Letíme. Tenhle ostrov byl takový, kde mohli zakomponovat třeba obranu té pevnosti, protože dračí hřeben je také pevnost, v tom seriál prostě. A nebo nějakou minihru, nebo aspoň hromadu referencí na to, ale ne. No, ale nevadí. Myslím si, že ty, co netušili, rozhodně ví teďka. Balkas Mountain, ok. Jsem byl dost blízko. A dovnitř se podíváme taky jindy, ale nejdřív se podíváme na to, jak toto úplně nádherně vypadá, předtím, než se vrátíme do velký síně. Jako, to je naprosto epic. Tyhle osny. No, ale hej, to bude muset počkat na další. Teďka se vrátíme, splníme quest a proletíme tímhle, pořád tímhle proletíme skrz tory. Dostaneme toho dost, jo. Vyletěli jsme dostatečně nahoru, aby jsme to zvládli perfektně. Super. No, a jak se vrátit? Zkusíme, jestli uvidíme ty kamenné hlavy, které jsou v intru jedničky. Jak jsou tady před blpem. Oni jsou tady, já to vím. Když tak se na ně podíváme v jiném díle, ale... tohle... bychom měli být na ty, ale... ne. No. No, tak to nevadí. Tak nejdřív poletíme do skrz arénu, nebo ne skrz arénu, přes arénu do Sai. A jsme tu teďka do velký síně, skrz strop. A jsme nějaký zaseklí. Zajímalo by mě, co je rychlejší, rovnou sem, anebo přes tu Sai. Nevím, pokud umíte pořádně rychle lítat skrz ten otvor, tak asi přes Sai, ale pokud ne, tak asi přes hořejšek. No, to nevadí. Teďka si vezmu ten tvůj token. O, bezuka je takový roztomilou. No. Nevadí. A tady si stoupnu na tvůj trůn a dám tam ten token. Jakožto slon. Vypadám. Jako... no, to je jedno. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište mi proč. A tahle série může pokračovat, pokud dostanu 4 lajky, dám taky. A jo, uvidíme se u dalšího videa. A doufám, že se vám tahle série líbí. Děkuji za sledování tohoto videa a taky bych byl rád za odběr a zvoneček, protože se snažím dosáhnout 100 odběratelů do léta, takže to by bylo moc hezký. A taky bych byl rád za like, protože to mi pomůže v algoritmu. Každopádně uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!